Dobré ráno. Dneska je to dnešní vlog s Libercem, dovolená, takže jdeme na to. První se jdu nasnídat. Jsem si najedl a jdu si vyčistit zuby. Jdu na chvilku zahrát s kámošem. Hry nějaký na počítače. Tak, čau, zatím. Tak, už máme zbaleno a teď pojedeme do toho Liberce. Projít pokoj. Tady máme záchod a to sprchový kout, tady hezky, čau, fén hlavně. Tak, přístup, maminka, děda, postel, pití zdarma. A hezký výhled na lidi, takže to je super. Teď půjdeme do Equivalent. Sejdeme na obě dva.
there's some strange evolutionary process going on. But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here.